Dobrý večer, vážení diváci. VIP svět, páteční VIP svět teď tady u nás na Barandově. A první téma nebo rubrika je Jaromír Soukup. Dneska se nic zvláštního nestalo, prosím vás. Bulvár nepřišel s žádnýma sledovacíma fotkama, ani rozhovorama mých bývalých žen, třeba jaký jsem zločinec, lhář a patřím na smetiště ani mě nenačapali při ničem nekalým nebo ně, něčem podobným. Jenom pár komentářů o tom, že jsem vůl třeba na servru, podivným serveru Extra.cz, ale to je server, já nevím, jestli to znáte, ale to je server specializovaný na mě, aby každý den na mě něco vyzvraceli. Tak dneska teda myslím taky, že něco zvraceli, ale nebylo to nic zásadního. Takže okolo mě je klid. Nové ženy a spekulace o nových ženách. Klid. Barandov běží, funguje, nic se neděje. To už je přestává bavit, tak k tomu nemám, co bych dodal. Jediná věc, teda jako k těm spekulacím různým a tak, jediná věc, která pořád jako všechny baví, myslím ty média a tím pádem taky lidi, je moje jméno a vtahování je do různých jako věcí. Jo. Když někdo, Potřebuje, aby se o něčem psalo, tak řekne, že má nějaký vztah se mnou, třeba jako vztah, že jsme kamarádi nebo nepřátelé, nebo že to neumím, nebo umím, nebo že jsme spolužáci, nebo že je moje milenka, nebo něco podobného. Teď frčí Clash of the Stars. Ano, dneska bylo vážení. Clash of the Stars. Přiznám se, jestli jste na mě včera viděli trochu jako, jako, únavu, tak já jsem opravdu dva dny nebo den a půl jako nejet a nepil. Vůbec nic, jako, že vůbec nic. Víte, zajímavé je, že si na to celkem zvyknete. Tak zhruba po 12 hodinách, kdy máte jako křeče v žaludku, lepí se vám jazyk na patro. Tak najednou zjistíte, že se to dá vydržet. Jo? Tak zkuste si to jako úplný půst. No, bylo to samozřejmě proto, že bylo vážení a musel jsem mít váhu. Jo? Byl jsem asi dvě kila přes váhu, takže jsem den a půl nic nejet a nepil. A do toho jsem teda musel točit a pracovat, což nebylo zrovna příjemné. Ale opravdu se mi podařilo zhubnout jako čtyři kila za den a půl. Asi to není úplně teda zdravý. Říkal jsem tomu jako vémolovský hubnutí. Jo? kdy Carlos Vemola prostě najede na tenhle ten systém, a drží to týden. To se přiznám, že bych teda asi nevydržel. Jo? On schazuje 10 kg za týden, já teda 4 kg nebo 3,5 kg za den a půl, ale nic příjemného to nebylo. Tak dneska už se na vás usmívám. Za moje podivné obličeje včera se vám omlouvám, teď jsem vám vysvětlil důvod. Takže dobrý. A zítra bude ten zápas, no, tak tam zaboxujeme s tím Alešem Bejrem. ale to, že bych vám garantoval, že vyhraju, to vám teda garantovat opravdu nemůžu. A stejně už je vyprodáno, takže vám nemůžu říkat, kupte si na to lístky. A tak já vám to v pondělí okomentuju, jo. A teď komentář. Simona Krajinová, Andrá Verešová. To jsou dvě bývalý modelky a současné celebrity. A teď taková úvaha, jo. Dřív býti modelkou byl jako opravdu kšeft, jo. Za jednu přehlídku nebo nějaký focení se na tehdejší dobu v 90. letech nebo tak, nebo na přelomu milénia, tak to se vydělávaly jako velký peníze, jo. 150 tisíc 150 tisíc tam a tak. Ty modelky podle toho se chovaly, protože byly prostě bohatý a měli pocit, že jim svět leží u nohou, což taky jako ležel, jo protože byli známí, nebyl svět sociálních sítí a Instagramu a tak dále. A ta ženská krása modelek e, jako dominovala. A to trochu jako ustoupilo. A je jenom pár modelek, který zachytili moderní dobu. A teď jakou, Vlastně ten princip modelingu, který byl, dejme tomu, v těch 90. letech a, a, a na v mi milénia, teď je svět Instagramu, těch influencerek. Ty influencerky vydělávají podobné prachy jako modelky jako tehdy. A de facto je to stejný princip. Přivolávají velikou pozornost a samozřejmě firmy o mají zájem, aby jim propagovali zboží a tak dále. A mají miliony sledovatelů nebo statisíce sledovatelů. Některé ty influencerky samozřejmě mají pečlivě budovanou imič, já nevím, starostlivý maminky a přitom paní Obden chlastá, ale to už na tom Instagramu jako není. A to je jako fér, to je v pořádku, tak když ty lidi to chtějí slyšet, dostanou to, co, to, co potřebují. A tyhle ty dvě dámy, Simona Krajnová a Andrea Verešová, chytili obě dvě ty doby. To je málo kdy, jo? chytili obě dvě ty doby. Jak svět toho modelingu, tak svět influencerů. Obě dvě mají na Instagramu tisíce sledovatelů a obdivovatelů. Simona Krajnová v tom influencerství šla ještě dál kdy šla na tu platformu OnlyFans, jo, kde dává svoje jako fotky, ale bude muset jako přitvrdit, aby, aby uh, ty sledovatelé byli uspokojeni a byli ochotní za to platit. Andrea Verešová je jako v tomhle směru jemnější. Jo? Ona je populární na Instagramu, to ano, ale má velmi úspěšného manžela Daniela Volopicha, což je úspěšný advokát. Dokonce jsem viděl někde, že v Dubaji si otevřeli realitní kancelář nebo něco podobného právní poradenství pro Čechy, který jako ona má kvistování práva, pokud vím, pro Čechy, který si chtějí něco koupit v Dubaji, takže žije trochu jiným světě než Simona Krajnová. Mimochodem, ta dcera Vanessa, Andrej Verešové a Daniela Volopicha je mimořádný talent ve snowboardingu, jo. V minulých dnech teď získala třetí místo, myslím, že to bylo včera, třetí místo na olympiádě dětí a mládeže. v 16 letech už vyhrála taky mistrovství České republiky žen a mluví se o ní jako o druhé Ester, Takže takhle, že ten rodinný život není jenom to ukazování jako rodinné idylky vánoční, znáte to u těch influencerů, takový ty fotky, jako že jsou všichni u stromečku a mají se rádi a pak se tam sežerou hned v kuchyni, tak ten jejich svět rodiny je i to ježdění po těch závodech z, Vanesou a, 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 samozřejmě celá ta logistika, jo, který trenér a kam pojede. A to, není jako legrace, to je práce na plný úvazek. Takže ta, ta, holka se jim teda fakt povedla. Ještě mají syna, ten taky, ale ta holka se jim opravdu povedla. No a abych se vrátil k těm dvěma. Jo. Nejen, že chytili ob, obě dvě ten svět modelingu i influencerství, ale oni se ještě nemají rádi, jo. Oni si mnohokrát veřejně jako vyjeli do vlasů. Já vlastně si ani nepamatuju, proč to bylo. Asi bych to někde v paměti nebo na internetu vyšmátral, ale je to celkem jedno. Oni se spolu dost často konfrontují a teď tady při otevření nějakého pražského butiku nebo co to bylo, na pozvánce je napsáno Simona Krajnová a Andrea Verešová přijdou společně. Což teda, nevím, co se bude dít, co to znamená, ale holky mají nějaký plán. No a teď ta pointa. Teď při otvírání nějakého butiku, nebo co to bylo v Praze, byly na pozvánce napsané obě dvě. To takhle funguje, jo? Když chcete dělat nějakou akci, otvírat butik, nebo bar, nebo restauraci, tak si tam pozvete ty známí lidi. Některé musíte zaplatit, ale víte, těm influencerům za to otvírání těch restaurací nebo barů se moc neplatí, protože to by se pak rozkřiklo, a to, oni si drží spíš, že dostanete nějaký poukaz jako na večeře nebo něco podobného. A nebo nějaký drobný peníze cestovný a tak, ale ne nějaký statisíce, jo, to ne. A teď se objevilo, že přijdou v obě dvě dohromady, což by bylo jako naprostá záruka, že ta akce by byla jako ve všech médiích, protože jako to se dlouho nestalo a oni se holky nemají rádi. Akorát to nakonec nedopadlo. Oficiálně je to tak, že Simona Krajnová je v zahraničí, takže na tu akci přijít jako nemohla. Hele, oni tam na tu pozvánku psali z nějakého důvodu, oni s tím byli domluveni. ale nakonec se rozhodla ty André vyhnout, což je škoda, aspoň bychom věděli, jak to holky teď spolu mají. Další jako komentář. Existuje seriál, který se jmenuje Iveta. Myslím, že to točí Nova Provojo A je to vlastně stvárnění života nebo zmapování života Ivety Bartošový. A teď i ta Bartošová, jako česká zpěvačka, již osud znáte a jako ten závěr jeho života, respektive poslední, dejme tomu deset let jeho života, bylo, bylo jako dramatický, zejména s ohledem na alkohol a partnery, který se po jejím boku jako střídali. Jo? Každý byl trochu jiný, ale všichni byli nějakým způsobem jako poznamenaný i vetou, třeba Zdeněk Macura, to je takový samozvaný ochránce, který vymýšlel blbiny, prostě kraviny, nějaký z, dával dohromady spolky na ochranu žen a přitom on potřeboval celé evidentně spíš psychiatrickou pomoc, než jako dávat dohromady, ne, než pomáhat ostatním takovýhle, nebo vymýšlel nějaký jako... <laughs> Bazény ve tvaru rakve, nebo já nevím, jak to bylo, prostě prapodivný člověk. Tak mě teď překvapilo, že v tom seriálu Iveta, tady tohohle chlapíka, bude stvárňovat sám Richard Krajčo, jo? že vzal roli Richard Krajčo, sám velký Richard Krajčo vzal roli tohohle pošuka. Tak možná, jestli to bude na tom voju, jo? tak já si poprvé v životě koupím předplatný toho voja a podívám se na to.